Dne 12. května 2023 schlédli návštěvníci kulturního domu Sneženka v Sedlnicích v tomto roce již druhé divadelní vystoupení. Hru pod názvem Srnky zde přijeli stvárnit divadelníci až z Krnova. Dnešní hra je velice zvláštní, protože i setkali jsme s autorem při jiné příležitosti a i on je velice zvláštní. Ten prvotní nápad podle pana autora vznikl ve vlaku, kdy tam měl jednu povídavou paní a on si představil, jak by to vypadalo, kdyby pokaždé, když mrkne, že měla drobný tik, že kdyby to klaplo. A na základě toho vznikla tato trošku hodně absurdní hra. Je to vlastně příběh čtyř nešťastných chlapů, kteří neví, co se svým životem a najde se strašně zvláštní a divoké vyřešení celého jejich problému. Nové protézy očních víček skvěle přilnuly a jsou i překvapivě krásné. Od původních nerozeznání mají jen drobnou vadu. Při domrknutí hlasitě klapnou. No, původně mi tato vada vůbec nevadí. No. Jsem rád, že žiju. Ale časem zjišťuji, že pro moje povolání začínají klapající víčka představovat nepředstavitelnou překážku. Orchestr je vždy celé napojen na dirigenta. To dirigent určuje melodii a rytmus. To dirigent každým pohybem těla mění tok tónu. Na hlasité mrknutí očí, které jsem nedokázal ovládat vůlí, reagoval celý orchestr změnou tempa. Při zkouškách to můžu ještě korigovat. Ale během představení se dějí neuvěřitelné věci. Tuto hru začali nacvičovat v době covidové a jak tomu bylo asi u každého dobrovolného spolku, pro jejich činnost to byla zkouška ohněm. A aby toho nebylo málo, tak v této době ještě probíhala i rekonstrukce Krnovského divadla. My jsme hledali nějakou formu toho, abychom mohli zkoušet třeba po hospodách nebo někde jinde, tak abychom něco dělali, aby jsme nezakrněli, protože ta doba byla opravdu dlouhá, tak jsme našli tenhle ten text a ten nás tak oslovil, že jsme říkali, tohle je přesně to, co by se hodilo a v tomhletom scénickém čtení to bude pecka. Na tohle konkrétní představení přijelo 11 herců. Pro svůj vstup na scénu volili poněkud bezprostřednější způsob, a to vystupování z řad diváků. My jsme tuto hru hráli samozřejmě v Krnově a byli jsme na přehlídce krajské v Ostravě Michalkovicích, na ostravských Bucharech, kde jsme za tuto cenu obdrželi hned 4 diplomy, jak bych to řekl. Dostali jsme cenu za inscenaci, dostali jsme cenu za herecké výkony, jsme dostali 2 ceny a dostali jsme doporučení na národní přehlídku do Volině, kde nás bohužel nevybrali, protože byli jsme pouze doporučení. Porota s tím měla trošku problém, protože ta přehlídka je vlastně přehlídka činoherního a hudebního divadla a tohleto scénické čtení zrovna úplně klasicky není, ale jeden z členů tam říkal, ale v podstatě splňujete všechny požadavky, které to má. Hrají to herci, hrají to v nějakém prostředí, hrají to v nějakých kostýmech a vlastně je tam zápletka, je tam všechno, co tam k tomu patří. To je již úctyhodné umístění a proto jsme se našeho respondenta také zeptali, zda již nacvičují i nějaké další slibné kousky. Teď máme rozkoušeno, připravujeme hvězdné manýry, což by měla být hodně konverzační záležitost, takže musíme si dát hodně záležet na výpravě, aby to bylo podívaná, protože akce tam až tolik není a je tam spousta zábavného textu a věříme, že se to divákům bude líbit. A jak tomu již u ochotníků bývá, vystačí si mnohdy všestranně úplně sami. Krátkým výčtem svých pozic nám zvedl náladu námi oslovený herec. Jsem Tomáš Marek a kdybych měl vyjmenovat všechny funkce, které mám v divadle, tak to bychom tady strávili další půl hodinu. Ale v podstatě jsem uměleckým vedoucím souboru a potom režisér, herec, uklízečka, kulisák, řidič a toho je opravdu spousta. Tato skupinka stvárňující mnohdy obdivuhodné kusy, ale nevystoupila v Sedlnicích v plném složení. Bývá nás tak standardně kolem 16 lidí. Jsou to všechno lidi, kteří jsou ochotní to dělat, protože to stojí čas, peníze za to nejsou žádné, takže je to opravdu ta zábava, jsme výborný kolektiv, takže ti lidi tam chodí rádi strašně. Co je naším problémem v divadle je to, že my strašně rádi zkoušíme a strašně máme problém někde hrát. Takže jsme rádi, že jsme si mohli v Sedlnicích zahrát. Hrajeme tady podruhé a věřím, že se budeme i podruhé líbit.